I dream of it, amongst the wild threads of history and the myriad of paths. My path saw the Imperium rise from the ashes left in the wake of the Great Revolt. Thou shalt not make a machine in the likeness of the human mind. With that commandment, new avenues of human potential were explored. Mentats, Suk Doctors, Sword Masters, and the mystical Bene Gesserit Sisterhood. But it was the navigators and their monopoly on space travel that set the conditions for the Imperium. But I am telling you of the universe you already know. Let me describe the one you do not. In this other universe, my mother, Lady Jessica, consort to Duke Leto Atreides, gave birth to a daughter, a girl they named Ariste. Because of her obedience to the Bene Gesserit, Lady Jessica is trained as a truth-sayer. Because of that training, Lady Jessica was able to detect Dr. Yue's deception. Because of the forewarning of his betrayal, House Atreides survived the Battle of Arrakeen. Because of their survival, the Emperor declared a full-scale war of assassins. Because of the war, the Sardaukar were deployed to ensure spy shipments continued without interruption. Because of the Sardaukar, the Fremen were eradicated. There was no Muad'Dib, no Lisan al-Gaib, no Kwisatz Haderach. I see a universe where I, Paul Atreides, was never born. Možná první Dunu akorát, ale už dávno. Except this one. This one leads to you. Approach, prisoner. Show yourself, child. Jsem tady udělal prostě mladého Stalina. Have they told you what I am? To je jasný. Then I will sift your words for lies. Let's begin. Where were you born? Kusuk. A music world, a grand center of the arts. The order of the Imperium is rooted in the Farfreluches. A place for every man, and every man in his... There is always work to be done. You had a mentor in your youth, trained by one of the schools. Who was your mentor? Swordmaster. From the failed house of Ginaz, I assume. What a waste that whole affair was. The test is almost complete. Have you spoken truth? Come here. Kneel. Není to moc na hlas chat? Put your hand in the box. I hold at your neck the Gom Jabbar, the high-handed enemy. Don't pull away or you will die. Great plots are afoot in the Imperium, and the currents of intrigue run deeply. Arrakis is the key, and the Fremen are missing. You will go to Arrakis as our agent, prisoner. You have one task. Find the Fremen. Wake the sleeper. Everything depends on this. Do you understand? Good. You speak truth. But here is the rest of it.
there is only one rule. Keep your hand in the box and live. Withdraw it and die. An animal would gnaw off its own hand to escape the pain. And we can only be served by humans. Find the Fremen. Wake the sleeper. You will know when it is done. Koukej, to je jak obrovský svět. Oběti. Když jsme včera pouštěli Lampion. I agree, but she is almost Sayadina. Stalin, stávej! Musím myslet, že jsem byl v té lodi. Okay. Kokos, jaký sprinter. Rychlejší jak I show speed. Tak, nemůžeme něco vykraftit. Tak nám to, co potřebujeme na rozbití té schény.
Jedeme 300 FPSek. A u mě ubývají HPčka takhle s jumpama, ok. Poloutíme všechno, co tady jde. Doufám, že si vykraftíme nějaký bandáže. Dá se kraftit v průběhu, nebo musím stát? Ten moment je dost zvláštní, to by ta hra se dá hrát i na PSku, nevíte chat? Mně přijde, že ten moment je hodně dělaný na PSko. Nebo celkově pro kontroler. Mám ještě jednu bandáž, tak jsem full. Now you will know a thing that few but the Fremen have seen. For many, the last thing they saw before they were slaughtered. Speak of our escape. Twin comets in the sky, a rebirth from fire and death, and a Sardaukar net closing around us. There's a way through the barricade, if you do. We're gonna need one of their ornithopters. Their protocol is to remain aloft and kill any. That's where you come. If you can slip out, he's a noble. You must kill them. Only those that can. Yeah. Take this. Now go. Stick to the shadows, the heat of the sun is deadly to the unprepared. Gosh. You know, drink. Proč? To bude podle mě ta věc, jsem lutil. Nebo? The cut array is primarily a mining tool, off-worlder. You'll need it for harvesting resources. Using it to cut open ships is an added benefit. Shield. You'll need a pentashield key to pass through. See if there's another way forward. Ready your weapon, off-worlder. The guards won't hesitate. Neither should you.
opponents just as their strikes will hit you. This should stagger them, giving you a window of opportunity. Au. Mám shield. Až. Jenom něco rozbít. Attack can force your enemy off balance, but only a slow blade penetrates a shield. Hold to slow blade as I can target enemy. Mám natajmovat. Pojď se k mě. Já se teď. Bylo ono? Znám všechno. That's the pentashield key. Once you equip it, you can pass through the shield. Get to the captain and activate that transmitter. I'll be there soon. Maviky. We only need the leader. Kapitán určitě pálí ty jedno po druhém. Never miss. I hear I'm a wanted man. Oi! Utland scum! I man tukta lasto breath ada hung un valo arsund. De dia abada. Když se zhruba dostanou do fáze mulťáku, že potkávají ostatní hráče po nějakém základním tutoriálu. Tady se nám potkali dva siláci.
představoval. The Thopter will have the codes to get us through the barrier. Ever fly an ornithopter? It's simple enough. But my leg is bad. No, ta postava fakt vypadá jak Stalin. A když si tváře i ten knírek. Get ready. They'll be on us as soon as we break through. There's too many. Turn us into the storm. They won't follow. Wants to the first. Nice. Se otočil. Píše to co je. To je jak z Thronu, ten raid boss. Komu co se děje? Nějakou mapu? Checkpoint, OK. Inventory, crafting. Jasně můžu craftit, nemám věci. Research. Věci, co potenciálně budu craftit, ale ještě to nemám objevený. You made it, Off-worlder. Catch your breath. When the Thopter went down, the storm took us far off course. My leg is bad. I need to lay low and treat it before it gets worse. But fear not, Off-worlder. Noctua can cover the ground between us with little effort. She will be my eye in the sky so I can continue to offer my sage advice and keep you on this side of the grave. Často prologovat, nevím proč. Yourself some clothing. That Mauler outfit won't cut it out here. Ty kokos. Aha. Aha. My to jako hnedka tady vyškolí, jo. Dobře, dobře. Co s tímhle to můžu? Mě automaticky bere ty itemy, to musím nějak ještě rutit. Tady se jumpovat úplně nechci. Musím se podívat nahoru. Focus. Research makeshift clothing, makeshift clothing.
Já jsem to možná dojebal. Já jsem to možná dojebal tím, že jsem tam pokračil nějaký jiné věci, nevadí. Pardon, ještě tady tohle. Tam to k něčemu bude. Pobereme všechno, co můžeme. Mám bleeding. Můžu to jumpnout, nebo mi to dát damage? Jo. Asi dobrý. Nemám. Yes, tohle chci. A rovnou to mám asi vykraftit. Jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Kraftíme všecko. Slovenský ekvipuje. The war of assassins has left debris scattered all over this sector. Salvage metal from the wreckage with your cutter nice. and use it to make a Mauler pistol and darts. Don't let the Imperial disdain for ranged weapons lead you astray. Very few people are foolhardy enough to use shields this deep in the sands, and that is to your advantage. Co tohle? Aha. Nice. Asi jednu bandáž, je bandáže potřebujeme víc, ale tu si rovnou vykraftí. Já nám lepší zbraň už. Čau, Game of Thrones, Kings Garden sklad, ne. Ty bude research z levelu a za nimi základen, OK. Děkuji za radu. Beru všechno. Beru všechno, co tady mají. Dal to? Tak, co musím udělat? Research, Maula pistol... Ty budeme pistol, let's go. Maula pistolky, to budeme někde mezi zbraněma. Ale... Maula pistol kit. Tohle ono. Čeho to mám vzít jako?
Tak, zkusím na to kouknu, jestli už to nemůžu vykraftit. Můžu, nice, tak. Je to ono? Ne, to není ono, protože jsem to vykraftit. Tohle potřebuji. Nice. A craftnout tu pistol. Tak vypne se mi sama nebo ne? Musím si upřázovat ten bar, abych to neměl na 6. Ne, mám to dal na 8. Ok, to je good. Dám takhle. A ještě náboje by to chtělo. Je tam možná už kraftím víc, než potřebuji, či? Research Respawn Beacon. My jdeme tady dělat nějaký granátky, no, co to je? Respawn Beacon je tohle. A craft note a place note. Ale kam? To mám placenout. To jsme ale lutíme se spolu znova. Počkej. Save respawn point. This used to be Fremen territory, but the War of Assassins and the spajKK pogrom put an end to that. Okay. Now the sector is crawling with scavengers, fighting over the scraps of Imperial technology left in the wake of this so-called noble war. But that's to your advantage, off-worlder. Allow them to do the hard work of gathering the salvage, and then take it from them. Don't hesitate to kill them all. They would do the same to you. Jaký to má dostřel? I see someone. Eyes on target. Huh? No tak vrastu. Klikačka. Mám backpack full. Co mám jako dělat? This is problem. Jsem se to přehodil. Vás se můžu povyhazovat, když... Je možná lepší věci. Ty vole. Kámo, tě skoro nic neunesu.
Nic posplitou tyhle věci a ho to vyhodíme, no. Já si myslím, že tohle pro mě důležitější, jako to jsem natěžil. Use your ability. It's obvious you've had some training, off-worlder, but nothing can truly prepare you for what the desert has in store. Hone your skills and harden yourself to the violence you must do to survive. Remember, Arrakis will sharpen you or kill you. Počkej, ale já se nám co naučit? Jo, aha. Without a still tent, you're easy prey to the sandstorms that sweep across the desert. Those storms tear flesh from bone and shred metal like paper. Unless you'd like to share a cave with some scavengers, your best bet is to build your own shelter. Build a construction tool and place out a sub-fief console. You'll be claiming a portion of the planet's surface for your very own, or rather borrowing it from the Emperor. I'm a little hazy on the specifics. Já nemám vinu náhodou. Co ti jebe? Kámo, tady ta... To je úplně stejný boss, jak byl v tom Liberty. To hodím sem. Jsem for Subscribe, analýze. Analýze? No tak moc děkuji za 90 měsíců. More of a sub thief, but it's enough for now. Get your construction tool out and get cracking. It's not a shelter without walls and a roof. Jak to naťukám? To postavím. Tohle potřebuji nějak oddělat. Pravý tlačítko, co chceš.
Nice. A už mám materiály. GG, co na to potřebuji za materiály? Jdeme kouknout granit. Tady se dělají ty NPCčka. To něco bude. Ty kokot. Takyže bylo. Není žádná těžba? Vy sami ty modrý šutry. Tak, koukneme, jestli mi to stačí nebo ne. Co tady ty rooftopy ještě udělat? Move your Tafel kanzál to shelter location with the construction tool. Nice. Co dál? Construct literally with a small storage container. Nechci dát bandáž. Co se stalo? Já to tady chci mít, ale... To nechci dát bandáže, nevím, to je jedno. Interact small storage container. Power generator. Bylo tohle, ne? Tam někam semka zabírá prostorový blázen. Deposit fuel cell generator power to waste to shoot. The sub-thief console comes with an automatic shield system that will keep your base safe from the sandstorms. Just keep the generator fueled, or the storms will tear at your walls. And it goes without saying, don't build on open sand. Seal your base, off-worlder. Maintain good water discipline, and it will keep you alive. You've done well licking flowers and sucking sap,
but you need a consistent source of water. And the best source out here Kamu is ta voda tady je blood. docela jako Extract it, store it, refine it and drink it. navíc potřebná Raw věc. if you're really desperate. And don't mind throwing up. Actually, don't drink it. Unless you really have to. Už mě jde bandáž, nice. Kde se nemůžu bandážovat, dokud nemám vodu? There's someone here. Who's Push that? back the enemy. Who goes? Empty. Okay. Ještě rád bych si přál tu GAMESPAJKK Dunu miluju. Ale můžeme to klidně jako losnout za chviličku. Já stejně dneska budu hrát tak do 1. Abyste tady nemuseli čekat, jako nemusíte tady být na to vylosování. Ten, koho vylosuju, tak prostě vyhrál s tím, že kdyby náhodou se neozval nebo tak to vyhrál ten druhý, kdo byl vylosovaný. Kuku, co to je? Jsi blázen. Na to spawnu. Kopačka. Jo, jsem to udělal. Research blood purifier. Už to. Budeme tohle, to už se bude chtít craftnout, nebo? Construct and interact with the blood purifier in your base. Znamená, že... Tady. You're probably feeling it by now, Offworlder. Spice. It's everywhere on Arrakis. The air, the sand, the blood. It prolongs life, expands consciousness, and triggers some very vivid dreams. Dám drink. Aha. So chill. Follow your inner sight to the first trail. Co dělat? Follow your inner sight to the first trail. Okay. A nemůžu si někde vyházet? Cool.
Tam jít semka. Co pak nového? Já jsem dneska pustil stream až extrémně pozdě. Kopačka na hlavu. Protože jsem jel až ze Slovenska, počkej, to kolik to vzal HP jebetí. Semka. Ta mechanika toho rozbíjení je cool. Teď vypiju tu krev. Můžu se healovat za víc nebo ne? Už mě jde teďka heal. Ještě pozor, červos. Takže jsem ještě za tady promíčko tyhle novinky. Kdy jsem rozbitý jak blázen z celého víkendu. Svatba byla náročná, i když byla krásná. Jaká byla svatba? Super. Já tady potřebuji pozabít lidi, ne, ale jsem to došel. Tak, dáme si tady krvičku. Se nám bude hodit. Jsem nás přihlásil do vědomostní reality show. Že to má vůbec vidět, nevíš? Já semka nemám mít. Já nevím, jestli mám jít úplně upřímně semka dolů. Tohle myslím, měli jenom tam... Jenom to naviguje. A tady podle mě bude lutovačka jak blázen. Pičo. No to našli.
Já mám improvised malou pistol. To byla lepší, jo. To je nějaká rozbitá. Můžu si ji vole repairnout nebo ne? Já jsem našel nějaký vole zlatý důl tady. Tak můžeme pokračovat v krasojízdě. To budu teďka naplňovat v týdnu, ale už tam něco je, myslím. Tam jsou nějaké logické věci a tak. To je jako někoho bejska tady? Co to je? Tam já půjdu zase vole přes tu... poušť. Takové někoho bejska tady musí říct, jo. To je fakt. Velice fajn. Found them! Tekstura skaly byla silnější. Potřebuji duel. Sorry to hear about you. Sorry to hear about your friends. But I warned them not to camp so close to the sand. The worms have a long reach and a taste for luckless salvagers. Camp high up on rocky ground if you don't want to be worm food. Počkej. Kam tady mám jít? Found them! Sedm let? Kdyby se dala 7 let, ty vole, máš miliony, tak si pojď. I see someone. I see someone. Kde jsi? Jsou nám ten shield. Enemy sighted. Kde jsi? Opa. Je ta kopačka docela silná, neříkám, že ne.
35 jdeme losovat, by the way, dostate ještě sub, resub, gifted, dono, cokoliv. Tak SPajKK rovná se 1 tiket. Teď to jdeme losnout. Tam doufám, že jsem šel dobře, ty vole. To pokud ne, bude problém. Jde dole. To jsem šel špatně. Enter the ancient cave. Pojď. Tady na mě čeká. Jinak jdete spát, že zítra jdete do práce nebo do školy nebo kamkoliv, tak good night, se vyspíte. Ať vám pondělí rychle uteče. Jdeme fetovat krev. By the way, si vás můžu poprosit, vykřičník Dune a budu rád, když proklikáte tenhle odkaz v rámci pro mě tuhle hru a taky poděkování za to, že nám hodili jeden klíč na giveaway. Jakýkoliv klik se počítá. Komu já zase jsem tady. Co mám dělat? Ještě nějakých 10-15 minutek a jdeme spinkat taky všet. Nevím, jak mám udělat tady ten trial. Čau, jen tady, good night. Když jsi došel. To je jako velká zetko skákací, nebo jak to jako funguje? Co mám dělat? Who is it that thinks? Ibn Kirtaiba. The weight of a kindly god is a fearful thing. Do you understand what? Our God gave us the burning eyes of Allah. And the words of the Kitab al-Ibar rest in black shade. Mia Khalifa. Nás oslnila. Punk se nehrál, ne. Málem. Byl ryb. When we began our wandering, we suffered.
until suffering was a thing we came to know within our souls. Arrakis is suffering. When we found it, we were home. Tahle mechanika už někdy byla v nějaké, kde jsem viděl předtím. Jo, v Tronku to bylo, kámo, v Tron Liberty. A v tom endingu. Byly tady tyhle oči. Of a kindly God is a fearful thing. Did not God give us the burning sun to defy? Suffering leads to defiance. And where does defiance lead? Ten Fragpunk údajně je mega dobrá, zajímavá hra, ale není dotáhnutý potenciál. Jsem o tom viděl, slyšel. Ale nehrál jsem to, takže nevím. Bílá kajfa. To pojď zpátky na server. Zajímavý. RPG o prázdninách? Yes. Jak bude update na genkačku, tak bude zpátky RPčko, no. Your signal drifted for a moment. No matter. A thought occurs. When the Sardaukar began their purge, many Fremen were slaughtered. The ones that were not abandoned their caves, leaving valuable resources behind. Valuable resources that just ale já teďka spíš hraju hry, že mě prostě to baví, třeba CSko, mě prostě baví ta hra. Já teď úplně jako nehraju hry na to, aby vyloženě přemýšlel na tom, kolik tady bude lidí nebo nebude. Víc se snažím tvořit content v rámci YouTube, fokusovat se na YouTube a Twitch beru jako sekundární zábavovou část. Nechci se mi úplně non-stop pořád dělat něco jenom kvůli, chápeš, číslo má. Takže content, čísla. Nic tady to dneska zapíchneme, protože podle mě to otevře další chapter, kam nás to posílá. Potřebujeme locate monster sealed cake, gather micro sandwich fabric a nějaký EMF generátor, tady to zapíchneme.